Jmenuji se Katka, je mi 18 let a jsem z Brna. Strávila jsem 5 měsíců v Kanadě, v Barnaby, což je předměstí Vancouveru. Byla to střední škola, vyučování je mnohem jednodušší, jak v Česku. Studovala jsem angličtinu, španělštinu, matematiku, chemii, biologii, občanku. Testy jsou hodně jednoduchý, máte tam k tomu spoustu pomůcek, Kanaděni neumí opisovat. Moji spolužáci byli z různých zemí světa, například z Mexika, z Vietnamu, z Itálie, ze Španělska. Škola byla od 9 do 3 a potom jsme si mohli dělat, co jsme chtěli. Každý den se lišil. Chodila jsem do posilovny, plavat, lyžovat jsem byla, nelíbilo se mi to, protože nemají normální sjezdovky, nejsou upravené. Bydlela jsem u rodiny, která pocházela ze Srbska, mají 2 děti, které s nimi nebydlí, mají psa a kočku. Díky nim jsem se naučila srbsky, jídlo mi chutnalo, vaří dobře. Z Kanady jsem si přivezla spoustu skvělých zážitků a fotek a mám také spoustu nových přátel. Studium v zahraničí bych určitě doporučila každému a ničeho se nebojte a jeďte. Agenturu, se kterou jsem se vydala do Kanady, bych vám doporučila. Byly to půlroční prázdniny.